Teď přišel k vám. Starosto, ty budeš jako první. Zavolám ty nejhorší, nejškredější, nejšpinavější a nejhroznější čerty a ďábly, které v pekle mám. Tak co vy, moje jiskry malé, jak si dneska budeme hrát? My jsme si mohli zahrát tu naší pěknou hru, tak si najděte nějakého malého nebo malou říšnici. Tak onem, básničku. Čekáme, všichni čekají. Ale řekni. Maminka se bude zlobit, babička taky. Nedostaneš lízátka.
jako mohli bychom ještě jednu. Jo. Ještě si zaspíváme nějaký vánoční polnoční. Jedu domů po drati, jedu přes kopce. Za okny padá, padá sníž, budou Vánoce. Chmury, krable, starosti, nebral jsem ve městě. Uslyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Ty jsou jenom brambory, uhlí, sílo, řepa. Mikuláši, ale tady v Bohunicích jsou opravdu jenom. Já si myslím, že to tam zvládne sám Lucifer. Já naděluji jen hodným dětem. Mikuláši, Mikuláši, poce! Víte co, Andíci? Seberte mu peřinu a je to. Mikuláši, no, Mikuláši. Tak to je, musím se vstát a dojít se tam podívat.